hezký den. Já budu dneska odpovídat na otázku, která se týká vztahu s otcem a paralely vztahu s partnerem nebo partnery, které si v životě vybíráme. Přečtu ten dotaz. Milá Denisko, mám dotaz ohledně vztahu s otcem. Můj táta se mnou nikdy moc nemluvil, ani mi nedával pozornost a odtud možná pramení můj pocit malé hodnoty. A tu hodnotu mi nedávají ani partneři. Existuje paralela mezi naším současným vztahem s partnerem a vztahem s naším otcem, když nám například táta nedával dost pozornosti a lásky. S partnerem to máme taky tak? A co s tím? Jak to poléčit a vyskočit z toho kruhu? Tak tuhle otázku mi položila Katka. Přišla mi v rámci kurzu Láska, je tvůj zdroj, který se právě rozbíhá. Zítra budeme dveře nebo brán do toho kurzu uzavírat, takže pokud by vás zajímal, máte poslední příležitost vstoupit tady do té 4-týdenní cesty. A já většinou právě v pondělí odpovídám na otázky, které mi od žen přichází k tématům toho kterého týdne, ale posílají mi i další dotazy. No a tahle otázka mě zaujala natolik, že jsem se rozhodla, že ji dám i do tohohle veřejného prostoru, protože si myslím, že to je velmi časté téma. Takže ještě jednou zopakuju ty otázky. Existuje paralela mezi naším současným vztahem s partnerem a vztahem s naším otcem? Ano, velmi často. Když nám například táta nedával dost pozornosti a lásky, s partnerem to máme taky tak? Může být. A co s tím? Jak to poléčit a vyskočit z toho kruhu? Tak já už jsem jednak v rámci naší uzavřené skupiny říkala, ať Katka vydrží do druhého týdne, kde máme vztah s maminkou a podobné procesy si nastaví a prožije i ve vztahu s tátou, protože tam se toho může hodně uvolnit. A tady bych chtěla říct ještě další kroky nebo další souvislosti, na které je možné se podívat. Určitě ta první cesta ven ze začarovaného kruhu je uvědomění. To, že si uvědomím, že k tomu mám tendenci, a to už je vlastně první krok k tomu odstupu, kdy si řeknu, aha, jasně, ono to možná nesouvisí s tím mým partnerem, že se tak chová, ono to možná souvisí se mnou. Ono to možná souvisí s tím, co já mám nastaveného v sobě a já to teda kolem sebe vidím a nebo to přitahuju. Protože my opravdu velmi často nevidíme a podceňujeme, jak moc ovlivňujeme okolí a reakce našeho okolí skrz naše vnitřní nastavení. Jo? A někdy bohužel samozřejmě přitahujeme to, co si nepřejeme, protože vyzařujeme to, co nechceme. Například toužíme po kontaktu a vyzařujeme běž pryč, nech mě bejt. Jo? A nebo naopak, nechceme nějaký kontakt a lidi se na nás lepí a překračují nám hranice a to všechno zpravidla souvisí s dysfunkčními vzorci, které jsme si nastavili během dětství, které jsme načerpali v průběhu vztahu s našimi rodiči a dalšími lidmi v našem životě. Každopádně, jako dospělí už máme odstup a za prvé to téma vidíme. A to je vlastně takový první krok k určitému odpoutání se, takový první krok k tomu, že se na to podívám s nadhledem a dává mi to určitou míru svobody. Ale, jak už jste asi zjistili ve svém životě, to, že něčemu rozumíme, ještě neznamená, že to přestaneme prožívat. Bohužel, velmi často víme, proč se v životě trápíme a to, že známe souvislosti, nám vůbec ale vůbec nepomáhá v tom, abychom se jinak cítili. A co tedy můžeme udělat, abychom například změnili dynamiku prožívání v našem vztahu, abychom třeba od partnera získávali víc lásky a pozornosti, přestože jsme to od táty nezažili. A tady je opět víc možností, jo? Jedna z možností je, že se začínáme dívat na ten vztah a pokusíme se tam nastavit nějaké strategie, jakože to třeba vykomunikujeme s partnerem, řekneme mu, na čem nám záleží, řekneme mu, co bychom si přáli. A současně musím říct, že i tohle má takový omezený dopad, že se něco málo může zlepšit, ale často to nestačí.
protože my potřebujeme jít až na tu nejhlubší úroveň a to je naše vlastní prožívání. A my potřebujeme dělat tu transformaci uvnitř sebe sama, protože náš rozum a naše slova nemají takovou sílu, pokud nejsou v rezonanci s tím, co uvnitř sebe prožíváme. To znamená, že my si v první řadě potřebujeme přenastavit naše vlastní prožívání. My si potřebujeme vytvořit jinou emoční realitu pro sebe sama. A ta pak vede naše myšlenky a naše slova a naše akce, naše jednání, které začne vytvářet jinou dynamiku i ve vztazích s lidmi, kdy oni se najednou na nás jinak dívají, jinak mluví, jinak se k nám chovají, protože my jsme si vytvořili jiný prožitkový vesmír v sobě sama. Jo? A to je nesmírně důležité, to je úplně zásadní. No a jak si teda vytvořit ten jiný prožitkový vesmír? Jak se přenastavit v sobě sama? A tady je zase mnoho cest, pochopitelně. A cesty, které znám a doporučuju já, jsou cesty skrz prožitek, skrz pocity, skrz vnímání vlastního těla, protože prožitky jsou ukotvené v našem těle. My necítíme hlavou, my necítíme rozumem, my cítíme v těle. Třeba můžeme říct v negativním případě, že máme stažený žaludek, nebo že nás svírá na hrudi, jo? Nebo že něco neseme na svých bedrech. To znamená, že naše prožitky mají svoji tělesnou paralelu a my právě na úrovni těla můžeme jak kdyby identifikovat, rozbít a přenastavit naše vlastní prožívání. Takže jeden ten směr té práce je práce s tělem a to v mé zkušenosti a i v tom, co dělám profesně, že učím i vědomý dotek, masáže. To je právě vědomá práce s láskyplným dotekem, která má obrovskou transformační sílu. A vede nás k tomu, abychom víc cítili sebe sama, abychom pustili to, co je pro nás určitá obruč, co nejsme my sami, a abychom se uvolnili do toho, kým jsme, a začali být víc sami sebou. A to je, jak jsem říkala, práce skrz lásky plný vědomý dotek, což v konkrétní podobě může znamenat masáže. V mém světě je to masážní prostor Arkája, který jsem vytvořila přes mnoha lety, kde pracuje mnoho lidí, kteří prošli výcvik celostní smyslné masáže Kortač. Jsou to i výcviky celostní smyslné masáže Kortač, které mají velkou transformační sílu a pokud to vyjde, budeme opět pořádat tenhle výcvik na přelomu března a dubna příštího roku. Tak to je jeden směr, kam byste se mohli dívat. Další cesta je například přepis limbického otisku, což je takové vnitřní přenastavení svého vlastního prožívání. Já vám pojmenuju ty základy, na čem to funguje, protože tohle můžete začít používat ve svém životě, kdy vy si na té hluboké prožitkové úrovni začnete představovat jinou realitu, i tu, kterou jste nikdy nezažili. Jo? To znamená, že třeba pokud otec byl nepozorný, nevěnoval mi pozornost, nebyl tam, jo? Třeba tam jako vůbec nebyl, a nebo tam byl, ale nebyl, jo? Tak já si začnu představovat, že on tam byl a že se mi věnoval láskyplným způsobem, tak jak jsem to ve skutečnosti nikdy nezažila. Jak se říká, když se narodíš na poušti, tak se máš naučit plavat. Jo? Takže pokud jsme nedostali třeba lásku toho táty, tak tím životním úkolem nebo jedním z životních úkolů je, abychom si tu lásku zažili, vytvořili na základě svojí fantazie v první fázi, jo? Na základě svojí představivosti, abychom v tom vákuu vytvořili prožitek, který se postupně začne stávat realitou. To je jednoduchý a nesmírně mocný zákon manifestace čehokoliv. Cokoliv, co chceme ve svém životě zhmotnit, cokoliv, co chceme vžít a vidět, tak si zpravidla potřebujeme představit nejprve. Ať už je to
studium na vysoké škole, nebo nějaká dovolenková destinace, nebo bydlení, kde chceme žít, nebo partner či partnerka, nebo si chceme koupit štěňátko. Prostě to začíná tím, že si představujeme, jaké by to bylo, jaký on či ona bude, nebo jak bude vypadat ten dům, nebo byt, nebo ta naše práce, nebo studium. A začínáme tím sytit sebe sama, nejenom v představě, ale i prožitku. My si to představujeme a zaciťujeme. A když to děláme dost důrazně a dlouho, tak ono se to často stává realitou, že se to pak jako opravdu stane. A stejně tak je to i v případě těch mezilidských vazeb. To znamená, že si například představujeme lásku otce, i když on takový nikdy nebyl a nikdy se k nám tak nechoval. Ale i ta představa, v uvozovkách pouhá představa, má velkou sílu, protože nám pomáhá dosytit určitou potřebu v nás. A ten náš systém reaguje, jako by to byla pravda. My na myšlenku reagujeme z pravidla, jako by to byla skutečnost. Jo? Na tu dobrou i na tu špatnou. My se můžeme začít radovat, jenom protože jsme se dozvěděli nějakou skvělou zprávu, že se něco úžasného stane a my už se radujeme. A můžeme se začít bát, protože jsme se dozvěděli nějakou špatnou zprávu a všechno se v nás sevře. I když ještě nemáme žádný důkaz o tom, jestli je to pravda, a i když se to třeba ještě vůbec neděje, tak my už můžeme prožívat strach. Třeba úplně nereálně. Jo? A já dám vám příklad. Bohužel, anebo naštěstí pravdivý, několikrát jsem slyšela, že se objevila diagnóza pro nějakou ženu, že má rakovinu takového a takového stupně nebo v takovém rozsahu. A tak ona strávila jako obrovskou úzkost, prožívala, to trvalo dny nebo týdny. Pak se přišlo na to, že ty výsledky byly špatně, že vlastně je v pohodě, že je zdravá, nebo že se tam změnila desetinná čárka něčeho. To je reálný příklad, jo. A že teda to procento je o 0,1, jakože to je o mnoho menší, než co si myslela, že byl ten výsledek, jo. Ale co bylo podstatné, že ten strach byl naprosto reálný a zžíravý, přestože to nebyla pravda, jo. Takže i v pozitivním případě, když si představujeme dobré věci, tak oni, ty věci nám jakoby jdou pod kůži a stávají se naší realitou. Tak to je další cesta. A těch cest je pochopitelně celá řada. Je to princip, se kterým já pracuju snad všude. Ať už dělám kurzy pro páry, nebo kurzy masáží, nebo kurzy pro ženy, včetně online, Láska je tvůj zdroj. Nebo připravovaný, o tom ještě nevíte, ale chystá se a brzo se o něm dozvíte, kurz Jak žít život snů online, tak ve všech těch případech pracujeme právě s tou silou svojí fantazie a s naší schopností začít zhmotňovat, realizovat, manifestovat věci, po kterých toužíme. A to může být i vztah s partnerem, který ano, může zrcadlit vztah s otcem, ale my nejsme obětí toho, co jsme zažili v dětství. Ve chvíli, kdy se na to dokážeme podívat, uvědomit si to, podívat se trošku z nadhledu, tak to začínáme mít ve svých rukách a transformujeme ty podmínky, do kterých jsme se narodili, k lepšímu. Tohle video, pokud vás inspiruje, samozřejmě můžete sdílet. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz a můžete se přihlásit k odběru mých mailů, můžete se přihlásit k odběru mých videí na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková. Mějte se moc hezky.